to náš společný projekt, kdy Česká pojišťovna se připojila k Evropské chartě bezpečnosti silničního provozu a o to, co nám jde, je záchrana lidských životů a tento preventivní program by vlastně měl na pomoci k tomu, aby se počet smrcených při dopravních nehodách Evropy snížil až na polovinu. Jenom pro přesnost, než vám představím naše dnešní hosty, tak abyste věděli, tak v Evropě se každý rok stane zhruba 1,5 milion dopravních nehod, zraní se při nich zhruba 1,7 milionu lidí a zemře při nich 35 až 40 tisíc lidí ročně. V České republice jsme hodně řešili, policie České republiky řešila přes 75 tisíc dopravních nehod a zemřelo při nich 707 lidí. To číslo je opět nižší než loňský rok, což jsou dobré zprávy. My věříme, že i náš projekt tomu přispívá, protože oceňujeme lidi, kteří nejsou hostinní ke svému okolí a mají chuť, odvahu a možnost zachraňovat lidské životy. Takže to by bylo na úvod za mě a dovolte, abych vás teda představil dnešní hosty. Já to vezmu zleva, na tlučík pan Friedrich, ředitel dopravního centra v Rumuně. Potom je tady pan plukovník Petr Plašar, to je vedoucí územního odboru policie České republiky v Hodoníně. Pak jsou tady ty nejpovolenější, kvůli kterým tady dneska jsme, to je pan Miroslav Hrbáček a paní Hana Hrbáčková. Ještě tady měl být jejich syn, ale ten má bohužel studijní povinnosti, takže tomu budou ty ocenění předány až následně doma. A dovolte mi ještě přivítal pana Jiřího Konečného, což je ředitel obchodní kanceláře České pojišťovny tady ve Veselí nad Moravou. Než začneme vůbec mluvit o té dopravní nehodě, tak já bych poprosil pana Plašera, pana Konečného, jestli by manželům Hrbáčkovým mohli předat tituly teď na začátku a pak bychom se vrátili k té dopravní nehodě. Thank you.